Jsem bych borcem? To vidím tě, no. Pojď! Ježiš Maria! Předu? Nice. To ne. Oh. To jo! Tohle by šlo. Holy. Kdyby? Solo play? Tyba, co to zase jede ona? Ne, nepobil ses, ne? Dobrý. Nepobil teď. Ale spolkl jsem to, dobrý. Mám. Dobro. Já si nedám kámo, tak budu na straně. Tak to se žincin. Pokud hledáte levné itemy do Rocket League, tak určitě vyzkoušíte stránku rl.exchange, kde najdete všechny itemy a kredity za výhodnější cenu. Stránka je spolehlivá, nabízí spoustu platebních metod a je úplně pro každou platformu. Při zadání kódu MARCEK to navíc budete mít ještě levnější. Tak určitě mrkněte do popisku, kde vám nechám jak kód, tak i odkaz. Dámy a pánové, čus, vidíte do dalšího videa. Dneska máme podle sebe Road to Top 100 epizodku, dneska úplně v nové sestavě. Je to se mnou totiž Pospam a Devon, čus borci. No nazdar. A uvidíme, ještě jsem spolu nehrál ani jednu jedinou hru, takže tohle bude čistě taková zkouška, jak se nám bude dařit. Na Elo se vůbec nekoukejte, to teďka není podstatný, důležité je teďka vyhrát, takže jdeme se na to soustředit, let's go, do follow. Jedu. Vampnu ho, ne, nemusím, jdu boost. Jdu back. Devon. Jo. A čas, nice. Za tebou, čekám na clear. Mám. Můžeš, jsem na midu potom. Mám. Ne za mnou, co? Jo, jde. Ahle, zpráva, ty vás myslím, že za mnou, co? A, myslím, já tam čekám. Čekáš, nice, na tebou. Nula, ale. Ty vole. No. Dobrý. Okay. Zkus, no, nevadí. Já jsem ho zkusil fakenul, vůbec pohle, neřešil. Pohle. Čekám mid, by náhodou, nice. Zde tam. Tak jako jo, prodloužím. Nice, nice. Zkus ještě. Vezmu. Paskaj. Fake. Nice. Fiftina. Pachaj, tam je tam. Tam je, ale jo. A má taky mantis, no, zlozaj, hraje taky auta. Vidím, no, vidím. Co to je, vole? Píčo, stačí jeden, no, mám dva tady, vole. Mám. Ty. Jsem dead. Ne. Jdem bych borcem? Pozor. To vidím tě, no. Pojď. Ježíš Maria! My jsme nejlepší třeba, jako. A tak to se ví o nás dvou, že taky. No. Samozřejmě. Ty krása, protože tam našel, vole. Je to lepší. Tak. Vedle, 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 vedle. Jsem dead. Má to challengeovat. A to je awkward pro mě. Je to v prdeli. Turbo. Dobrý pas. Turbo pulsa proti nám. Jaké mantly, jestli mantly lead lol. Jaké děda, vole, nějaký. No, okej, dám back right. To je zdi kdo, ty. Je zadní, okej. Jo, zadně. Tohle já neznám, sorry. Ty vole, až tak, kde on jsi starý? Vůbec. To ne. Já vůbec. Dědo, no tak. Ty vole, to jsi ještě starý jak já, vole, tak s takovou. No jako jo. Bacham. Ale stíháte, stíháte. Hezky. Já už jsem si říkal, že to vyjebeš, ale... Jakože v dobrým slova smyslu. Protlačím to. Double fake, double fake, double fake. Klasika, zůstávám u toho. Kamu, budem dělat samé. Ne, to čak to je na vin, čum. Okay. Je to nahoru a... No, tak to nic. No. Tak to nic. No nic. Počkám. Mám. Okay. Clear? Co na medu? Okay. Brain boost. Pumpuje. Jeden dead. Tam asi... Na medu jsem potom. Spáme? A tam dozadu dám. OK. Dobro. Nula. Ale to stíhám. Dobro. Já máš čas docela, no už tam je, ale... Dejte. Nice. Nice. On co na medu? To nemám. Máš to? Čo on tam je zrovna. Oh, nice, nice. Okej. Okay. Magor, vole. Nice, pospomeň. Ještě tam je třetí. Nice, nice. Nemůžu vzít. No není to free. Můj to pásne. Já mám to. Zastavím. Pěkně. Nice. Jsem na dně, ale. Ready. Mám nula, bacha, si last. To clear, brajme boosty, brajme boosty. Co do fefe? Mám. A mě? Jo, čas. No tohle. Nice try. Ready. Vezmu. OK. Zvět. Jdu. Mám. Čas. OK, jo. Co na medu? Jdete. Ten back left. Tak se s tému fejknu aspoň. A tebou. Teď se vracím. Mám, oh. Na to asi já stěhám. On to nechal, fakt že jo, ty vole. Budu up, budu up. Jo. No počkej. Ty vole. Já jsem čekal, že někdo dobrá, půjde. Dobrá, dobrá, dobrá. Já myslím, že někdo půjde do vzduchu a oni tam všichni z 300 a já jsem čuměl, jo. Ty vole. Pozor. In dead. A na tebe vásku možná? Jo, pod sebe, doleva. Děláš to? Okay. Close, close, to bylo málo. Já jsem back left. O, se za mě.
Já to nestěhám. Nice. A on tebe. Kdo to je? Dopředu? Nebo on? Ne, nestěhám, nestěhám. Close. Tady má. Vystřelím. Bacha clear, dobrý. Nebude. Turbo. Má to na druhé sem? Vidím, ale to asi nestěhnu. Sorry. Mám, já to běpám, to mám to. Napravo? Do rohu, ostrov Bacha. Jo. Dobráně. Nemůžu, a bějte v pohodě. Dobrá. Já jsem tam viděl u tebe, tyjo, jsem nechtěl úplně. Zkusil. Nice, pěkně. Nice. Jsem na tebou. A jdu doma. Jo, já to přejdu. Bacha. Dobrý, beru. Jo, ne. Trinka, ještě jednu asi. Jsem back, ne, jsem tak back. To je moc, moc heavy. Jo. A jsem back left boost, dal jsem, jo. Okej. Okay. Mám. Poplej? Poplej. Jedem, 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 jedem. Tak, teďka už můžeme bez chyb. Plus. Go. Počká na midu, když tak. No, to je v pohodě. Nice. Počte. Tak, ok, jdu dolů. Jo, já jsem vlastně, můžeš, můžeš, můžeš. Mám ty vole, by. Aha, nemám vůbec. Já ho půjdu. Jo. Nemám to. Nice. Nice. Jo, bambo. Mám. Dobro, jsem back left. Mám mid right. Kou, já to zkusím. Close. Půjdu. Oni dělají bordel. Bacha na flick, to jsem se bál toho mantis, když jsem viděl, vole. Nula, ale potom tomhle nula, nula, nemůžu. Jo, pojď. Jsem last, čekám. Půjdu. Ah, zvolil jsem free shot? Nemůžu. Já mám furt boost. Stavím. Jdu doma. Challenge. Jo, jo. Vystrnu. Oh, nice, okej. Okay. Půjdu. Nechám ho, nechám ho. Okej. Okay. A to mám. Nemůžu, nemůžu, kámo. Až to? Dobrý. Vy jste vyhráli, borci. Tak jako pohoda, že? Já to v plánu. No. Nevím, kdo čekal něco jiného teda, ale... Překvapeně, ty vole. Ty jsi jediný překvapený, prosím tě. Měl jsi synergy od začátku, ale... Aby nezapomněl, na začátku jsem zapomněl říct, ale já doufám, že to je povinnost, samozřejmě. Pokud mě chcete podpořit, dávajte ten odběr, pokud tady ještě nemáte, a like na tohle video. Pokud chcete i více videí, tady třeba s klukama, i třeba s Devonem, se kterým už nejsou tolik často videa. Takže to napálte, pořádný hype, aspoň 500 likeů po mé. Let's go, jsem na tebou. Ještě pojď, ještě pojď. Se na miru. Mám plus samo? Tam, tam, tam. Jo. Sorry, sorry. Dobrý, dobrý. Na miru, čekám. Jo, dobré, 50. Někdyž. A nepůjdu. Jo. Co tam mít? Jo. Sorry, já vezmu zadní, vezmu zadní. On to ještě má věc. Jednou. Ha? Já jsem musel mega zavrupávat, ty vole. Mám back right dozadu. Koná. Jdu ještě druhý, ale tak musím. Aspoň. Mám. Jo. Ah, nice try. Nice. Jsem up, on tam asi okay, je taky. Okay, dobrý, dobrý. A ah, jest, pěkně. Bude tam asi, bacha. Pasi, no. Nikdo není vzadu, nikdo není vzadu. 15. Půjdeš? Jo, půjdu. Nice, dobrý. Nice. Půjdu zadní, levej. Robust. Zašlo. Jo, počkám, to ještě je to. Mám. Já pro. Hezky. Pohodě. Pěkně, bude chvíli, co? Na stěnu. Budu minovej a vyjedu ho. Nice. Ještě zkusím jednou. Čas. Hezky. Půjdu na midu potom, když tak. Ah. Nesle. Fake. Já na to rozhádu. Ok. Přejedu na druhou. Já na stěnu, pozor. Dobrý, to nemá. Vezmu solo. Jo. Mid. To mám. Nice, pěkně. Ještě jednou možná? Jo, jo. Inch možná? To vystřelím. Škoda. Škoda, škoda. Jo. Ah. Bacha, sáftáš, či máš jeden touch? Kusom. Ale nevadí, nice no, try. No, bude nahoru. Čas. Bude. Jo, já vidím ho tam. 15 jenom, nice. No. Ani to ne. Bude. Trefnu se mu. Redu to. Nice. Mám pravý mid. Bude doma. Čekám na clear, mám. Já nebudu komitovat. Tam bude. Dobrý. O, jenom iskry, tenhle měl být dead. Nice. Nice. Jsem up. Má. To nemá, vůbec. Pod sebe? Sorry? Oni se bumpli. Mám? Jo. Jo. Okay. Sorry, sorry, jsem se trošku byl takový těžký, no, že já to jsem tam dělal trošku přednost, no, mám. Mid? Pastor? Ta píčovina. Když jsem tam byl mnohem dřív jak on, tak jsem myslel právě být, no, abych nemusel té 15 vůbec chodit. Už jsem to, mě to asi nefakeujte, jo? To je jako... Jo.
Dobře, já to napospam. Předu? Dobno. Nice. To ne. Tohle by šlo. Holy, to by šlo. Tak to beru. Ne asi. Ty vole. Může být, no. Jaký opičky tady? Doleva, doleva. Pěkně. Dík. A tak tam byl to takový klasický, No tak, jako to nebylo úplně jako. To nebylo double ani, no. Pohodička, pohodička. Serios, let's go. Tak vyrovná na borci, tak. Musím, skoro. Patrně, jsem u ní dlouho, jo, bacha. Jo, mám. Je. Ready to save. Mám? Já to máte. Já už jsem zpátky. Proti. Fake. Bacha. Nice. Kudu? O, bumpuje mě, bráně, zda jsem. Nice. Jsem. Mám poslední job. Nalevo potom, ale víš jak chceš. Jste? Nemůžu? Sorry. On tu jako jde, žádu. Co je rychlej? Beru pedy jenom. Je up, tipek. Dobrý. To nemám. Mám. A tebe? Klině, zkus. A airbomb. Já budu nemůžu, nemůžu nic. Chci, já to budu mít. Jo. Ale nemůžu jít, nice, dobře. Dobrý, nice. Jsem u nich furt. Mám. Máš to? Peska. Je open. Open. Ale je tam bude tam brz. Nice, jde tě z boku. A nice. Mě šel z boku. Já čekám. Mám ještě blok. Vzor. A už dobrý. OK, chargeu to. Beru midovej na druhé straně. Nice. Napravo jsem. Jo. Mám. Nice shot. Triple commit. Pumpuje. Nice check mid. Jiskra dobrá, no. Ah. Pumpuju v bráně. No, on se schoval za ty... Vezmu. Vezmu boost. Mid, nikdo? Jo. Pojď, pachaj, letě. To blokuju radši. Pozor. Vysral. Pozor, bez boostu. Na tobou jsem, vezmu. Nechám. To bude mít. OK, to je v pohodě. Jsem na tobou už. Jo. Tam je. Aha, mysnul. Mám. Nice. Hey. Nestíhám to, jestli tam půjde. Nula, pěkně ven to ty, nice, ještě touch, hezky. Pěkně. Budu mít. Tam ještě jednou. Aha, tak není, oh god, no, tam bude. Já čekám, na hit, fakenu. Hezky. Break, nemůžu, berím zadní jejich, nalevo jsem u nich. Nemám. Okay. Za tebou, můžeš. Nice. Já takhle, shit. Dobrý, sorry. Bloknu. Nice. Napředu, rychle. Pozor tam. Nemůžu. Ty? Je na mě. Doprava. Sorry. A ty vole, ne. Tak jsem to nechtěl úplně. Horo, zkusím. Nemůžu. Ty vole, už jsem si to ještě na mě zpátky. Hello. Nice. Vedu midway. Mám. Jap. Hezky. Mid? Škoda. Jsem úplně nečekal, no. Půjdu. Ne? Má čas. Čere. On tam je, ale mám psa ho. Půjdu mid. Mám ještě tak, radši. Ne. Mám. Co na midu? Půjdem boost. Vás. To budu mít já. Nice. Dobrá. Vedle. Otočím. Jo. Nice to je. Mám. On to vysvětlí. Budu pravý zadní. Tam. Vezmu boost. Vezmu. Nechám, jo. Bacha, má to. Pojď. Dobrý. Já jsem si jašo? Jenom. Mám. Nula. Jsem chtěl se. Nevadí, nemám nula, vlacím se. Okej, naprosto. To je na mě. A 15 jenom, no. To počkej, já jsem backflipl, protože jsem, mě to šlo úplně na mě, ty vole. Pohoda, ty vole, to jsme měli vydat. Tak jdeme na to, nový soupeři, let's go. No jo. Ok, dáme stratu, dej doleva, doprava, nejedno. To je těžké. Já je to sám, prostě. Ok, já to sedem. Zmatadej sám, ty vole, až to říkám. No. Double tap nebo něco, ne? Ne. Zor. Mám. Nice. Hezky. Co má? Jo.
Fiftina. Okay. Bude mi jich boost pravej. A se nám jdu potom. Tam, to, no, to má. Tam. Taká fiftinka. Okay. Má to awkward. Co? O, jako se má balon, tam je první. Kam? Nemůžu? 20. Okay, to je asi v pohodě, ne? Můžu. Je, jo. Nice. Nemá. Backboard? Má. O, já jsem na backboardu, no. Na tebe? Nice. Počím na něj. Tak na něj. Uf. Nice. Pozor, nice, tam nice. Je, ale. A na midwing, dobrý. Nemám boost vůbec. Já už letím. Jo, si říkám, že máš nějaký chill. Jsi to takhle říct, vole. Nemůžu. Nice. Bude to mít. Já jdu. Nice. Bude to mít asi. Půjdu. Ok. Nemá. Ne? Má. Okay. Má, to je, není to jedno. Dobře, no. Mám, prodloužím? Yep. Ne, prodloužím. Radí. Yes. Já to prodloužu. Tak. Omdat. Moc krátké auto, no. Mám. It's insane, budu, kdyby. Ok. Ne. No tak. No tak, co bylo? Já, jako šlo to, no. Šlo to. Já jsem se to hitl. Pick. Kdyby, solo play. One's main. Ty vole, co to zase jede ona? Ne, nepoblil ses, ne, dobrý. Nepoblil teď. Mě to... A spolkl jsem to, dobrý. Ňam. Ok, tak jako já zkusím, boost, no, ale to double tapuje. Ne? Nula. Mám. Jo. Nice. Mám backboard z nula. Dobrá. Teďka, mám taky nulu teďka. Jsem last, čekám. Tak je druhej. Vezmu, má to. Ještě jednou, ne? Zkusím, touch, bacha. Jo. Stíháš. Já jsem v podstatě bez boostu, tak chcem tady tu. Vezmu jejich. Čekám na hit, mám. Okay. Nice. Ok, to hitne. Já jdu. No, to je akorát, to je pro něj, no. A. Mám. Máš čas, hodně času. Ještě tak made, ale to asi ne. Jajks. Hodl. Mám jej boost. Nice. Nemám už, no. Mám. O zeď? To je okor, bacha. Mám. A je to přímo na něj. O, okay. To je na hovno. Nice. Pěkně. Pozor. Jdem lagy, jo. Nice. Okay. Dobrý už. Sam bumpy. Snad. Vezmu jej boost. Jo. Zádu. Dobrá, než tak. Okay. Mám. Dobro. Se nedám, kámo, tak budu nasranej. Tak, to se žincin skoro. Já to mám dneska dobře na dotyčky, kámo. Mám. Na tohle? Jo. Prohle, sorry. Jsem ten buza, půjdu. Já to vychargeu. Mit. Brim boost. Ok. Zkusím. Mám. Ok. Pada. Nice. Ty. Co nám jdu? To nechtěl jen tak hitovat na ně. Mám. Hlava. To je on? Ne, on. Nebo ne, někdo z vás dvou. On to má. Mám. Má to. Bude střela, ne? Dobrý, mám. On bude clear jak prase. Bude, nedá. Mám. Nice. Naprosím. To je strop, co? Já tě vidím, ale to asi. Nemám. Nice try. Co? Nice, já jdu na backboard. Backpost. Backpost. Mám. Jsme se hitli. Mám. Stavím? Okay. Nice. Mám to, ne, mám pro mě. To stíháš. Já jdu nahoru. Myslím, že je rychlejší. Mám. Já tam vůbec nejsem, ale to je asi. Sorry. Ty vole, tak to bylo hovno celkem, no. Typek tady má, kdo padává ještě, já to seru, vole. Já jdu follow. Ups, jo, sorry. Pohoda. Mám si to dostanu gol teď. No, dostanu, no, dobrý. Jako vypadalo to tak, no, chvilku. Nula. Ok. Rupedy. Pampuje. Je dobrý. Co? Pampu mě? Nice. Nemám boost. Padám. Co to mám? Yes. Dead, dobrý. Tak jsem back left. Co tam? Potřebuji se, aby se spavnul. Nespavnul. Ne? Mám barizmu. Nulu. Nice.
doma? Já mám furt, nulu. Jeden v bráně. Kriple. Typek je insane, no. Vedle. Mám. Dostám bumpy. Nice. Ty dáč. Nice. Uf. Ach. Jdu za tebe. Follow. Mám to? Ne. Máš čas. Bacha na bump. Jde tě hned. Zkusím. Ještě mám. Jo. Ok, sorry. Já jsem vyskočil, pak jsem dopadal, no, co jsem byl já. Jsme měli to stejný oba dva. Okay. Ale dám, kámo, je to jino. Ty vole. Okej. No nic, nevadí, no, tak dneska se nezadařilo. Třeba se příště zadaří víc. Guys, mějte se krásně, díky, že jste koukali. A pro více videí napište like, odběr a my se vidíme se příště u dalšího videa. Mějte se a čus. Just hit that mirror for that fit check. For that fit check. Drip coming down the waist, up back don't get wet. Daddy, you gotta chill, that's what my kids say. Daddy been paying bills, my pockets bending. Ben Franklin's. I get money, then get low, see what you thinking. Orange label in my hand, guess what I'm drinking. Ever since I dropped top speed, my line's been janking. Wake up to the money, turn me right.